Vítejte u dalšího pokračování ze hry Operace Flashpoint a máme tady opět tuhle tu skvělou retro sérii. Minule jsme hráli za Jamesa Gustovského, což je vlastně speciální jednotka a bylo to za mě hodně dobrý. Tak uvidíme, za koho budeme hrát dneska, už se nám začínají ty hrdinové tak trošku střídat. A mohli bychom si zase někdy zahrát za Davida Armstronga, protože ten mi tak trošku jako přirostl k srdci, když jsme utíkali z toho Everonu, takže jako doufám, že za něj ještě někdy budeme hrát. Dobře, jdeme tedy na kampaň a pokračujeme další misí s názvem Hraniční zóna. Tohle jsem tak nějak očekával, no. Vyčistili jsme si cestu, tak teď to pojďme prorazit tankama vpřed. Jdeme na to! Hraniční zóna. Hrajeme teda za Roberta, Robert Hammer. Poručíku Hammere, nebo Hammere, teď, když byla cesta údolím pročištěna, mohou vaše tanky znovu vyrazit vpřed. Na vaší jednotce bude vyspořádat se zbytkem nepřátelských sil v průsmyku a dobít vesničku Lolis. Začáte nedaleko Houdánu. Jo, takže tam vlastně, kam jsme se stáhli s těma tankama předminule. Tak, máme tři úkoly. Vyražte na jich, udržujte formaci se svým velitelem, on tvoří čelo útoku a řídí podpůrné granátníky a pěchotu. Útok ještě podpoří skupina Zulu, tvořená sanitkou, opravárenským vozem a obrněným transportérem pěchoty M113. To se bude hodit. Vyčistěte průsmyk a osvoboďte Lolis. A potom udržte je. Jo, takže hádám, že okamžitě přijde protiútok, co? No dobře. Co popisek? 7. června 1985. Tak jo, zkusíme to ještě jednou. Zpátky do hraniční zóny. Neměli jsme tam prvně jezdit. To místo bylo příliš dobře bráněno. V noci tam poslali skupinku mužů v černých hábitech. Je jasné, že šlo o speciální jednotky. Už podle neomaleného chování. Viděli jsme je odcházet, pak chvíli nic a potom jsme slyšeli rány a zahlédli nějaké expoze. Takže se asi dostali tam, kam měli a odvedli svou práci. Vypadá to, že tentokrát už všechno půjde lépe. To doufám. Tak, hádám, že teda skupině nevelíme, ale máme aspoň naši zbraň XM, která je poměrně zajímavá, bych řekl. Byly noční vidění granáty, no tak jdeme na to, takže tohle je vlastně opravdu hned po té minulý misi, hned prostě, co tam vlastně James Gustovsky s těma ostatníma vyřídili, tak hnedka utočíme tankama. Jo, M60, jasně. Jenky jedna, všem jednotkám Jenky, připravte hýty, zřejmě nejdřív potkáme pěchotu. Hodně štěstí, jednička konec. Dobře, nabijíme hýty. Tady goldy. A každopádně opět si dáme ruční palbu a vlastně necháme našeho střelce jenom zaměřovat. Jdeme do toho. Granátníci, palte. Pěchoto, držte se hned za námi. Jo, je tady útok. Jdeme na to. Dva Abramsy, M60. To je všechno, jo? Jasně, že my máme ten nejslabší tank. Jak to vypadá? Tam už to bouchá před náma. To jsou nepřátelé tamhle. To nejsou naši tohle, tentokrát jsem si jistý, ne jako minule. Tak, tady máš hítem. Jak nějak popadali okolo. Tak ty hity jsou brutální. Zastavit! Ale já nikoho nevidím teďka. Jo, tamhle jsou. Kulomečík, zamířit! Máme ho! Super! Kde jsou další cíle? Když vidíme tanku, musíme hodně rychle hledat. Tamhle hoře je to opevnění, že jo, kde jsme byli minule. Jedem! Vpřed! Na druhé hodině je nepřítel, nevidím ho. Zastavit! Na tom kopci už by neměl nikdo být přeci, tam jsme to vyčistili minule, že jo? Dobrý, jedeme dál. No, pro raketomet nejdu, tamhle je voják! Mezi těmi stronama jsem ho viděl. Nemůžu ho ale nahlásit z nějakého důvodu. Tak. Stříme. Jedem. Před. Další voják. Zamířit. Pěkný, spojenci ho mají. Dalšího. Dobrý, důstojníka máme. Zdravotník. Zamířit. Máme. Sakra, co se to děje? Odkud to střílej? Oni jsou furt nějaký raketomečníci nahoře. Fakt, že jo? Oni tam chtěli poslat někoho dalšího, zřejmě. Nahoru. Tak, už ho mají spojenci, dobrá práce. My jsme ještě nedostali žádnou ránu, ale ty naše Abramsy na tom asi nejsou úplně nejlíp už. Jeden se vrací někam na opravu.
Dobře. No, už by to asi chtělo zpátky na Sabot, ne? Radši nabiju zpátky Sabot. Jedem. Tak ještě s tím Abramsem pokračujeme vpřed. Jeden se teda vrací někam zpátky, velitel. A... Adam, že teda jde se opravit. Tak, čekáme. Tamhle jsou vojáci! Raketomečík, dělejte! Mám ho! Oh, tak tohle bylo těsný. Dalšího vojáka! Tamhle běží! Ne! Dobrý, ještě tam byl jeden, myslím. Ještě tam, myslím, jeden zaběhl. Zpátky, oni jsou už za náma! Kolik jich to sakra je? Zaměřím na dalšího! Tohodle! Pojďte! Mám ho! Dalšího! Tak! A dalšího, tam běží! Pěkně! Útočit na T-72? A sakra, učit do tanky! Dalšího vojáka, pojďte! Pěkně, máme ho! Tuhle skupinu jsme vyřídili! Kde je T-72? Před! Musíme tam pomoct! Spojenci tam mají problémy! Přijíme! Je po něm! Pěkně! Tohle hýbá se tím hodně dobře! Tak, jak to vypadá? Tenhle Abrams se vrací na opravu. Tak my to tady pohlídáme, ne? Trojka to má s sebou? Cože? Pětka to má s sebou, to znamená, že jsme ztratili jeden Abrams, že jo? Dobře, opatrně postupujeme před, ale musíme velmi opatrně. Tohle si skoro říká o uložení, si myslím. Jo, my jsme fakt ztratili jeden Abrams asi. Nebo ne? Co jsme ztratili? Nebo jenom nějaký členové posádky prostě zemřeli uvnitř? Já fakt nevím teďka, jak kdo všechno ještě žije a kdo ne. Každopádně to vypadá čistě, opravdu. Dáme radši to uložení, jo? Jenom pro jistotu. Myslím, že ten první útok jsme zvládli poměrně dobře. Na to, že jdem v nejslabším tanku, se docela držíme, že jo? S tím, co ty Abramsy docela dostali, no? A tak oni tam musí chytat ty rány. Jsme pod palbou. Kde jsou nepřátelé? Já je nevidím. Na kopci zase. A sakra, to neslyším moc rád tohleto. Dobrý, ale nějaký dva Abramsy naše tady ještě jsou, tak jdeme vpřed! A vypadá dost poškozeně a tamhle ten má nejspíš po posádce částečně. Takže nám bude v podstatě k ničemu. Zamířit na Ural? Tím jenom posily už. Zamířit! Jenky jedna, tady Zulu. Sanitka je na svém místě. Ne, stříjíme! Tak, výborně! Ural to má za sebou. Jedem. K těm baráčkům, honem. No tak, dělej řidiči. Zase máme hroznýho řidiče. Už zase. Myslím, že to furt ten stejný, co minule, já vím. Tak, jsme na pozici. Dorazili jsme do té malinkatý vesničky. Všimněte si, o jakou malinkatou vesničku tady bojujeme. To je vesnička o třech budovách. O to tady bojujeme. To je šílený. Úkol splněn, výborně! Jedna tátovi medvědovi. Cíl splněn. Lolis je vyčištěno od nepřátelských jednotek. Očekáváme další pokyny. Jedna, tady táta medvěd. Máme tu hrášeny obrněné jednotky zvýšící se sílu. Vypadá to na protiútok. Dejte si pozor. Teď se nám to uložilo a přichází teda protiútok, jo? No dobře. Jeden Abrams je připravený. Další Abrams myslím, že má na kusy posádku. Kolik nás je ve skupině ještě? No, tenhle Abrams má jenom řidiče. Další Abrams má celou posádku a naše M60 má taky celou posádku. Jo, jeden Abrams je vyřízený. Co to dostáváme za úkoly teďka? Mám pocit, že Vejta se bugnul. Chudák. Už mi to ukazuje nějaký nepřátelé tímhle směrem. Šilka jo! Oni jdou proti letadlákem sem. Sakra, rádio je přetížený! Nemůžu velet! Stát! Zamířit! Ale ne, to je T-80 tamhle. One injured. Reverse. All. No target. 2 o'clock. Halt.
nevím, jak já to teda nabrám. Nejspíš moc dobře, ne! Šilku, rychle! To je velmi nebezpečná, když je ten protiletadlák. Jsme ztratili spojence. Střílej už konečně! Dobrý, Šilka ale žije. To snad není možný ani. Nabíjejte, sakra, nabíjejte, a to hodně rychle! Potřebuji tu Šilku dorazit! Střílej, tak! Dobře, rovně. Jdeme na té 80. Počkat, nejdřív se nabijeme. Dobře, přesně nejíme, kde ta 80 je, že? Tamhle něco jede. Ta 72. Zamířit. Netrefili jsme. On taky netrefil. Nabíjejte. Doufám, že nabijeme rychleji se 72, protože jestli ne, tak máme sakra velký problém. On nabíjí tak 10x rychleji než my. Trefte to, sakra, trefte to! Netrefili jsme! Ústup! Sakra, další rána! Děluje na šrot! Ne, zdrháme! Jedem! Potřebujeme se jít opravit! Tady jsou naši vojáci už, výborně. Prosíme, tu jsou nějaký raketomečíci. Au! Tak už to je jedno. Ten řidič je tak strašnej, ani není možný, je tak strašnej. Ach jo, nechal nás tam, no. Tak ještě jednou. Počkat, se nám to vlastně automaticky uložilo trošku dál, že jo? Jo, tady už čekáme vlastně na ten jejich protiútok. Dobře, čekáme. Ta M60 nabíjí fakt strašně dlouho, je to dost horší než ta 72. Posuneme se ale trošku na výhodnější pozici pro nás. Abychom vždycky jenom tak jako opatrně vykoukli, vystřelili a mohli se schovat. Tak, tohle je přijde dost lepší, pokud sklopíme dělo, neměl by to být problém. Což si myslím, že sklopíme. Zabugovaný velitel. Tak trošičku dopředu. Tak výborně, tady bychom je mohli krásně vidět. A nepřítel už jede, protože už střílí na naše spojence. Jo, tam vzadu, padá strom. Kde pak jsou? Ukažte se. Já to taká uvidím, až když budou blíž, no, ale se, aspoň máme pozici, kde se můžeme opravdu schovat, že jo? Co tam je vzadu? M113 poškozená naše... Tamhle, T80! My tam neskopíme dělo. Počkat, trošku líp se otočíme, takhle. Střílíme, zásah! Dozadu! Tak stačí, nabijeme si a znova. No ne, nabíjejte, sakra, ta M60 se nabíjí tak dlouho. Co se tam vybouchlo, dobrý. Náš velitelský Abrams se ještě snaží, jako jo. Zase neskopíme dělo, zase. Hlavně my míříme úplně špatně. Střílíme, zásah, zpátky. Dobře, už jsme jí dali minimálně dvě rány té 80 a možná ještě spojenec. Jo, spojenec jí dorazil, dobrá práce. Aspoň jeden Abrams ještě bojuje. Kde je další tank? Nevidím. Tamhle, to je 82. A voják. Toho vojáka. Kam mířej? Tečem posádky zrovna. Střelče, proč? Ach jo. No ještě, jak otáčí tou věží, tak se mě furt otáčí ten pozorovací periskop. Já mu nemůžu nahlásit toho bojáka tam. Konečně. Střelče, ty jsi fakt marnej teďka, úplně k ničemu. Tak to je 72, co stojí tam vzadu. Zásah! Máme ji! Dobrá práce!
Šilka je zničená. Tohle jsme sedka je zničená. To mělo být z těch tanků snad všechno. A jdou sem vojáci. Nabít hity. Hatím stříme kulometem. Rychle, rychle, rychle. Tam je další. Je to dost blbý, když ten střed zaměří na něco, co tam není. Když ta by zaměřila na toho vojáka, co tam běhá, sakra. No dobře, kde jsou další nepřátelé? Mám ho. Super, další voják. To jsme netrefili, tak kulomet aspoň. Dobrý, máme ho. Vpřed, jdeme do nich. Pokud nejedou další tanky, tak snad by to už neměl být žádný problém, ne? Jenom dostříme ty vojáky. A pokud nás někdo nesundá raketometem, tak to máme. Zastavit? Vidíme někoho? Jo, tamhle někdo je. Jedem, to je zase ta posádka, že jo? Mám ho. Haha, pěkně se proletěl. Super. Jedem vpřed. Báto, jsou vyřízený. Je ta šilka opravdu doražená. Jo, mise splněna. Super. Tak, tankový útok se docela povedl, ale že to byl teda masakr tohleto. Hlavně když nám odpadl ten jeden Abrams, tak to začalo být hodně špatný. No, super. Hraniční zóna, mise splněna, výborně, průsmyk byl vyčištěn a Lolis osvobozeno. Oblast je nyní bezpečná. Díky této operaci se Rusové začali stahovat. Stále ještě drží nejjižnější část ostrova, ale půjde-li vše tímhle tempem, příliš dlouho už nevydrží. Byla to dobře odvedená práce. Myslím, že tohle bylo strašně důležitý a snad to tuhletu válku otočí v náš prospěch. Zničené jednotky, 2x72, 3x důstojník, 2x lehký raketomečík, 6x kulomečík, 3x zdravotník, 4x granátomečík, 1 Ural, 7x posádka, 11x voják. Ztratili jsme nakonec 3 naše spojence, to znamená, že odpadly vlastně 3 spolutankisti z těch ostatních tanků, z těch dvou Abramsů, takže postupně vlastně ztratili 3 členy posádky. Což je taková docela zajímavost tady, že vlastně ty Abramsy jsou tak silný, že dřív často zemře ta posádka než ten tank. Což je docela masakr. No každopádně, splněno, mise je za náma. No, tohle bylo fakt dobrý, tahle mise se mi hodně líbila. Jsem zvědav, co budeme dělat příště, protože teďka jako jsme prorazili přes tu hraniční zónu, tak uvidíme, co bude dál. Doufám, že se vám tohleto video líbilo a že se vám líbilo pokračování ze hry Operace Flashpoint. Protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten lajčík, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit zase u dalšího pokračování. Zatím se mějte a zatím, čau!